Dobré ráno, já vás zdravím od zurčícího jezírka. No a ještě mi jede vlak, takže tady dneska to máte v plní palbě. No, ten byl krátkej. Je neděle a já jsem se dneska v noci vyspala jakž takž, i když brnění zase je tady, ale nějak si zvyknete už na všechno a čekáte to. Teď ještě taky cítím lehce brnění nohou, rukou, ale mám tu spoustu krásných, úžasných, sympatických žen a pro ně tady budu a moc ráda s nimi budu tvořit. Dneska ráno děláme truhličku a odpoledne string art, ale to vám všechno ukážu dál. A jinak takhle po ránu se tady ještě než jdeme pracovat, sedí na schodech a tak jako přemýlá pátý přes devátý, znáte to, jako ženský u studny nebo když prali prádlo u řeky. Věčné vlaky. Tím, co se tady potahují stoly, tak já už tady zase chystám na truhličku. Začínáme za chvilku. Bychom rádi poděkovali Jirkovi od Ivy, poslal nám molitany místo houbiček, výborný, tak tady se vybírá. První truhla hotová, Simča. Takový soukromý sekáč Simči. A tady bude taková dřevěná houbička. Ty jsi seš teda úžasná. Ještě to bude taková kůlnička na dřevo. Jo, a i dřívka budeš štípat. Se spárátek. No, párátka nebo špejly si řízala výdelně. No, i dravou dřevku dá. Jedu dýňová polévka, tady nějaký štroublík, semínka, všechny dobrůdky. Máme po obědě a já se přiznám, já si jdu natáhnout, mám hodinku a půl, jsem si nastavila budička a jdu to trošku vyrelaxovat. Je to už skoro jako podle scénáře, prostě ta neděle vždycky bývá na to brnění nejhorší po tom čtvrtečním kapání, takže já odkrývám svou lap, sundám korálky, jinak jsou krásné vinutky, jsem chtěla ukázat, no a jdu to zalomit, protože fakt asi si to neumíte představit, ale prostě vám projíždí celým tělem takový jako jemný brnění a projíždí to od nohou vlastně do břichu a od rukou zase taky tak nějak do toho centra. A není to nic dobrýho. Ale zase, když jsem unavená, tak i snad s tím dneska teď usnu. A i kdybych neusnula, tak jenom to, že si lehnu a chvilku to nechám jako brnět v takovým klidu, tak to pomůže snad. Uvidíme. Ale zase je dobrý, že už vím, že zítra bude dobře, protože už to fakt jako je úplně fakt jak podle šablonky. Pátek mi není nic, v sobotu přes den taky nic a k večeru to začne stupňovat. Sobotní a nedělní večer brnění a neděle brnění a v pondělí to pěkně odplyne tak, jak má. Ale je to dobrý, jako je to neomezující, což je důležitý, jako takže tady můžu s nima všema pracovat, pomáhat, radit, jenom holtany nelítám jak čamrda jako dřív. Tak já si jdu po obídku hodit dvaciáše.
si jdu dát kafičku a štrudl a Míša tady zatím převzala skvělou iniciativu učitelky a plete tady s holkama pedik. To se přiznám, že jsem kdysi uměla, ale už jsem to nějak neobnovovala, protože pro mě byl problém trefit leváka a učit ho doleva. To mě prostě nešlo. Tak radši nechávám to jiným odborným učitelkám. Dáme si tři proutky do třech mezer. Jeden, dva a tři. Tadyhle pleteme přes dvě osnovy a za třetí. Když pokračujeme, už ani nemusíme počítat, protože použijeme levý proutek a pleteme za další prout, kde se nepletlo. To znamená, tady se pletlo, další je tenhle. A zase levý prout a tenhle. A levý prout a semhle. Kdo plete a někdo relaxuje. Co by se dalo dělat? Dalo by se udělat. Míša v tom je zběhla úplně. Že vezmeme. A Belinka si tady natáhlo, že jo? A leží tady panička plete, no. No, ty jsi hodná holka. To je Belinka. Díky Míše, která ve škole zajistila takovýhle krásný dřevěný prkínka, si zkusíme string art. Já jsem nakoupila tady hřebíčky, udělala jsem předlohy a jdeme na to. Tady už se přibí, tady se ještě vymýšlí, něco se namořilo. A vy zase už jste mimo? Za to si jenom děláte trička. Dobře, tady nikoho do ničeho nenutíme. Ne. Šafránek má krásnou trabičku, ukážeme, krásná. Není hotová, ale bude. A truhličky už nám tady se hromadějí. Protože na učebně se notně mlátí kladívkama, tak jsem vám chtěla jenom ukázat, jak se všechno tady, jak se ty ženy uznají a jak to skvěle doplňují. Tak jedna Simča přivezla takovýhle obyčejní přepravky a teď se různě tam natírají, barvěj, mořej, domalovávají. Já jsem tady jednu udělala takové oranžově, dno ještě vylepím zbytkama knihařských pláten. No a protože tu mám i Big Shot a Míša přivezla jiný domečky, než mám já, tak já jsem na tom Big Shotu si je vyřezávala. Využila jsem toho, že teď všichni tlučou a nikdo nechce vyřezávat, protože pak už se k tomu nedostanu. A až ta bedínka zaschne, tak na boky ty domečky černý nalepím. Tak ji nechávám snout u jezírka a možná se na chvilku půl tamhle natáhnout, protože tam jsou lahátka. A je tam Danuška, teď ji vidím. Takže když netvoříte, tak si tady můžete natáhnout na lehátka. Tady vzniká nějaký nový záhonek, to je úplně nový, to tady loni nebylo. A můžete odpočívat. Nenutíme tady tvořit každýho pořád, i když teď to nahoře na učebně vypadá. Já si jdu lehnout. Tak takhle my se tady máme a já to jdu zkontrolovat nahoru na učebnu. Jak to tam vypadá, jestli se tam ještě tluče nebo už jenom vyplejtá. Tak tady máme další hotový od Danušky. Tady máme hodně Danušek, takže musíte si domýšlet, teda Danuška. No a já jdu na tu bedínku přilepit tyhle ty domečky. No a pak to možná i kolem zase ještě začerním, aby svítily okýnka jenom. To ještě nevím, to se musím vymyslet. Moje bedínka. Děkuji. Moje bedínka je hotová. No, tak to mělo být. A dovnitř jsem nalepila zbytky knihařského plátna, takže bude na nějaký barvičky nebo na něco. Tak jak se vám líbí moje městečková bedínka?
A tady dokonce i to lepidlo, co nešlo setřít, vypadá skoro jak mraky. K večeři zapečená cuketa a šťouchaný brambory, což sušenou cibulkou. Takhle krásně plodný den my jsme dneska měli. A večer budeme promítat a já vám ale už předtím sestříhám ten vlog, protože promítáme z mýho noťasu, ale vy se můžete kochat, co tady všechno dámy vytváří. A jestli se divíte, že je tady takový ticho, tak oni jsou ještě na večeři, já jsem jim trošku utekla, abych vlastně mohla to tady v klidu natočit. Tady ta prořezávaná a tady to je ta bedínka domalovaná, dolepený lístky a tady jsem psala nápis já, tak snad se vám to líbí. Další truhlička. Dělá podobnou bedínku, jako jsem dělala já. Taky tu mám ještě truhličku kočičí. Jedna váška a o kousek dál druhá. Ta teda byla mega propletená. Zítra tady budu dělat s holkama tyhle šnečky, tak jsem tady dnes dodělala tady toho jednoho. Tak pokud chcete vidět, jak byl dodělaný, tak vám to teď pustím. A pokud by vás zajímala ta hmota, ze který jsem to dělala, tak je v mý knižce, já vám ji hned ukážu, to nejlepší z loskutáka. A nebo jsem na to natočila bonusový vlog, pokud ho nemáte a chtěli byste tuhle tu hmotu umět udělat, mít všechny tipy, triky, co dělat, co nedělat, tak si ho můžete u mě objednat za 100 korun. Stačí mi napsat na monika@bridova.cz a domluvíme se. Takže tak, takže krásná samotvrdnoucí domácí hmota, je fakt pevná. Můžete s tím šnekem hodit na zem a garantuju vám, že se mu vůbec nic nestane. Tak takhle my se tady na Sebuzíně máme. Je už začíná lehce otrnout. Tak to říká, lehce mi začíná. Prostě začíná mi být líp. Koukám tyhle vlasy. Normálně se stejně narovnává jako v normální vlasy. Budu muset je se doluknovat. No a jdu teda vám střihnout vlog. A večer si jdeme pustit nějaký film, protože tady mám projektor, plátno. Prostě malý kino. Tak se mějte hezky a zase zítra. Naschle ze Sebuzína. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.